Z dalšího výkladu, milí levy, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Máte cestu, ať je to cesta kamkoliv, za kýmkoliv, tak pro vás je velmi důležitá. Ale nezapomeňte, že jistá osoba nikdy k vám nebude tak tolerantní, jako jste vy. Sice tu osobu nějakým způsobem už dáváte najevo, že takhle by to dál nešlo. Pokud máte spolu nějakým způsobem vycházet, komunikovat, něco sdílet. Aspoň nějaký té hodnotě. Normální komunikaci. Vy už byste, jakoby někteří z vás, už byste nic jiného nechtěli. Ne, aby to byly takový ty mikroskopický prostě války, jenomže ta osoba vám spoustu věcí neřekne a nehodlá vás tolerovat. A to je to, co vám nikdy ta osoba říct nechce. Vy se tam nechcete zase na druhou stranu energeticky vydávat, protože proč byste to měli dělat? Oběti už jste přinesli, že jo? Už jste se obětovali pro tu osobu. Takové ve všech směrech máte pocit, že jste se obětovali už dost a že teď je čas prostě na změnu. Ale vlastně jakoby na co čekáte? Vy tady máte nějakou cestu, do práce chodíte, víte, že z toho máte nějaký peníze. Naplnění někteří z vás, jako dva z vás, ta práce těžší, ale o zbytku ani nemluvím, to už je taková těžká rutina. A vy čekáte, až tohleto blbý období, jakoby ty těžké rutiny, to stříhání toho metru, až to vlastně budete mít za sebou. A teď hledáte jakoby lepší význam všeho. Ne toho, co bylo, ale toho, co je teď, tady, protože žijete teď a tady, a vy si to všechno strašně moc uvědomujete. Jen to nespojujete se svým srdcem. Takže spoustu věcí děláte na vědomý úrovni, ale nespojujete se sami se sebou. Zkuste se spojovat sami se sebou víc. Takže tady od této osoby to nic nečekejte, ale už i tohle máte na vědomý úrovni. Tak proč dělat vyjetý koleje s tou osobou? Stejně vás to nečiní šťastnými. Protože musíte. Ne. Co se týče práce, tak vedoucí nebo nadřízená zrovna nebude mít tady ten týden úplně tak, jakoby v době rozpoložení, nicméně to bude házet na všechny. Na všechny kolem sebe, takže informace pro jednoho z vás nebudete stahovační, že to je jenom na vás, není to jenom na vás, je to na všechny kolem vás. Co chodí do svými práce jako vy. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.